Za poslední dobu jste určitě zaznamenali zprávy o ztracené ponorce, která se šířila všemožným médií. No a my si dneska o ní něco povíme. Zdravíčko, já tě vítám u nového videa a dneska to bude něco trošku jinačího. Proto budu moc ráda, když tohle video dokoukáš až do konce, přihlásíš se k odběru a zapneš si zvoneček, aby ti žádné mé další video neuteklo. A budu moc ráda, když tohle video podpoříš nějakým hezkým komentářem nebo lajkem. V neděli ráno 18. června 2023 se ztratila ponorka Titan od společnosti Ocean Gate Expedition. Ta měla namířeno k vraku Titaniku. Na palubě bylo 5 vlivných a bohatých lidí. Hamish Harding, 58 let, britský obchodník sídlící v Dubaji. Den předtím na svůj facebookový profil přidal příspěvek, ve kterém píše ve zkratce, že je velice hrdý, že může konečně oznámit, že se připojil vlastně k té společnosti Ocean Gate Expedition pro jejich misi vlastně na Titanic. A jelikož je nejhorší zima na pobřeží Newfoundlandu za posledních 40 let, bude tato mise pravděpodobně první a jedinou pilotovou misí Titaniku v roce 2023. Paul Henry Nargeole, 77 let, byl světově uznávaným odborníkem na Titanic. Absolvoval více než 30 ponorů k historickému vraku. Díky jeho fotografii se i James Cameron inspiroval k natočení klasiky, jako je Titanic. Paul se vody údajně vůbec nebál. V jednom rozhovoru řekl, že je jedno, jestli je 11 metrů nebo 11 kilometrů hluboko, pokud se stane něco špatného, výsledek bude stejný. Na jednu stranu to zní strašně, že jako jo, je asi smířený, nebo počítá se všemožnýma variantama, co se může a nemůže stát, ale já osobně bych asi takový mindset nedokázala mít. Shahzada Dawood, 48 let, a jeho syn Suleman Dawood, 19 let. Shahzada byl místopředsedou Dawoodu Hercules Corporation, společnosti Dawood Group, což je stoletý rodinný podnik. Jeho sestra později řekla, že její synovec Suleman byl vyděšený z toho ponoru, což já se absolutně vůbec nedivím. Rozmyslel si to, protože ten víkend, kdy se to mělo uskutečnit, tak byl den otců a jelikož jeho táta byl velice z té cesty a z toho výletu natěšený, tak se rozhodl, že s ním půjde. Poslední z nich byl i Stockton Rush. Byl to zakladatel již zmíněné společnosti Ocean Gate Expedition, který údajně i tu ponorku Titan sám zkonstruoval. Údajně sám Rush v jednom rozhovoru řekl, Titan je vyroben z materiálu na stavby, ale nikde jsem ten článek nebo rozhovor nenašla, takže bych to nebrala úplně jako 100% informaci. Rush také tvrdil, že bezpečnostně ztráta času. Pokud chcete být v bezpečí, zůstaňte v posteli, nenastupujte do auta. Vlastně ve všem, co člověk dělá, tak je riziko. Jako chápu, zase člověk by se neměl strachovat po každé, ale měl by na sebe dávat pozor. No ale teď si pojďme povědět něco o samotné ponorce. Byla dlouhá 6 metrů a vysoká necelé 3 metry, byl tam jeden záchod a vedle toho malé okýnko. Celý tenhle výlet stál 250 tisíc dolarů za jednu osobu, což je celkem dost. A když si vezmu, že v celé té ponorce bylo jenom jedno malé okýnko, ve kterém jste měli sledovat ten Titanic. Jako je to celkem zvláštní, protože přes to malé okno přece nemůže vidět všech těch 5 lidí. Celou tu cestu museli sedět skříněnýma nohama, protože jak to bylo zaoblené, tak se tam prostě nedalo stát, jenom sedět. Na levé straně můžeme vidět monitor, kde byl asi údajně sonar, a na pravé straně vidíme nějakým ovládacími věcičkami a byla tam ještě třetí obrazovka a tam se vlastně promítaly už předtím natočené záběry Titaniku. Vlastně ta celá ponorka byla uspůsobená tak, aby to mohl ovládat, mi přijde každý, protože ta ponorka se ovládala herním ovládačem za 30 dolarů, což je asi necelých 700 korun. Ten ovladač se prý častokrát odpojoval a myslím si, že nebyl úplně spolehlivý. Nejhorší na tom všem ale bylo, neměli žádný unikový východ. Ta ponorka šla otevřít pouze zvenku. Neměli žádnou možnost se dostat ven, prostě museli čekat, než je zvenku otevřou. Takže je tam prostě zašroubovali a spustili do hlubin Atlantiku. Vrak Titaniku byl 3800 metrů vzdálený. A samotný ponor k ní měl trvat 2 hodiny. Po 1 hodině a 45 minutách ale mateřská loď ztratila u pobřeží Newfoundlandu k
ponorce Kontakt. Tohle se stalo v pondělí ve 2 hodiny 13 minut středoevropského času. Nikdo nevěděl, co se stalo a ve vzduchu visely 3 možnosti. Ta první možnost byla, že ponorka implodovala. Pro ty, co neví, co je imploze, je to opak od exploze. Ta ponorka se prostě zmáčkla jako plechovka. Druhá možnost byla taková, že se zasekli někde ve vraku Titaniku a nedokážou se odtamtud odprostit. Třetí možnost byla taková, že se něco porouchalo, ta ponorka se vyplavila na hladinu a my je prostě nemůžeme najít. Sama ta ponorka by měla mít prý nějaký mechanismus, že pokud při nějaké poruše nebo po 24 hodinách měla sama vyplavat na hladinu. Nejhorší na tom všem ale bylo to, že měli kyslík pouze na 70 až 96 hodin. Jenže těch 96 hodin nebylo nikdy testováno, bylo to založené pouze na teoretickém výpočtu, takže ve finále tam mohli mít toho kyslíku ještě míň. A řekněme si pravdu, když je člověk ve stresu, tak toho kyslíku spotřebuje víc, ještě když je tam tolik lidí. Tak to asi muselo docházet opravdu rychle. V jednu dobu ale záchranné týmy zachytily zvuky. Mělo to jako bouchání, které se opakovalo ve 30-minutových intervalech. Byla to taková malá naděje, že můžou být zachráněni. Jenže zdroj toho bouchání nebyl vůbec jasný. Musí to být strašný pocit, když vy víte, že můžete vlastně někomu pomoct, že jako slyšíte ho, že je někde v hluboko oceánu, ale nevíte kde. Bohužel včera, ve čtvrtek 22.6.2023, byly nalezeny trosky, které byly součástí vnějšího trupu ponorky. Nacházely se asi 500 metrů od Titaniku. Ponorka údajně implodovala a všichni pasažéři jsou nejspíše mrtví. Našla jsem nějakou nahrávku, kde jde slyšet ta imploze, ale nejsem si úplně jistá, jestli je to pravé. To nejzajímavější na tom je, že Titan nebyla oficiálně certifikovaná. Museli jste podepsat papíry, ve kterém bylo psáno, že berete na vědomí, že plavidlo bylo pouze experimentální. Já si myslím, že kdybych věděla tuhle informaci, tak určitě do toho dál nejdu a nepodepíšu něco takového. Tu ponorku by mi nikdo nedostal. Ale to není ta nejdivnější věc. Podle odborníků, samotná ponorka ta šrot a neměla v hloubce 4 km co dělat. Prostě konstrukce k takovému ponoru nebyla sestrojena. Zase si říkám, pokud opravdu došlo k implozi, tak co bylo to bouchání? Mě to smutné, co se stalo. Já vám děkuju, že jste to dokoukali až do konce a my se uvidíme snad už u veselějšího videa. Tak se mějte hezky a čus!